Co? Stište se. Jo. Nežijete. Jako už klidně taky, už. Jo, my víme, mami. Going funky. Go funky. Go funky. Zdravím všechny moje fanoušky, já jsem Martinix a vítám vás u další videa. Tentokrát tady máme Lucky Wars, což je Skywars s Lucky Blockama. Myslím, že to každý zná a jdeme přímo na to, takže Kuba 3, 2, 1. Teď. Já si vem tady nějaký kytík. Já se budu říct, protože jo. A toto video bude jen krátký, jen tak jako... 10 minut, bude to jen tak, aby to prostě na zahrání, protože Kuba je nedočkavej a neumí... Takže, ať pospadne něco dobrýho z Luckyho, Flint and Steel. Hele, jsme tady spolu, což je hlavní, jako. Fakt. Růžová vlna, tak to se hodí vždycky. Ne, Endermite. Ne. Neumřel jsi. Hele, já mám toho Cave Spidera. Na něj skočím ze vzduchu. A dobrý, kilnul jsem ho. Martine! Jintičko! Čin brnko. Kámo, mě tady bouchlo TNTčko. Mám speed na pár sekund, což je hodně blbý. Speed je hodně velká nevýhoda na Lucky Wars. Tak já se stavím na Kde seš ty, čumáku? No, já se stavím s fialovou vlnou, není to nakonec růžová. A jdu na střed, jsem na středu, kámo. Jo. No. Tak Jdu to úplně tam někdo u tebe. Aha, no tak já. Tak trošku do mě někdo střelil. Nespadl jsi. Aha, dobrý, nějaká holka, hele. Dobre, že jsem nespad. Nespad. Hej, kamo, mám pro tebe diamantový meč. Já mám full dia. No, tak to jo. Ty máš jakoby z těch kitů jako na začátku? Jo, já mám kit. No, tak to já mám taky. Počkej. Dobrý. Martina, nevidím. Ne! Takže jsme na mapě, nevím co, a já si tady vím nějaký... A já mám ten můj prokletý lak. Takže... Ještě máš na to 4 sekundy, 3, 2, 1... To už se mi neodlakne. Takže já tu hru asi nebudu. Jo, jsem tam, kámo, jsem tam. Dobrý, vidíš. Odlaglo se mi to, dobrý. Mně se někdy stane, že se mi to kousne, když se sem připojím. A už jsem tak nějak podle, víš jak. Ale modrá. Jako já už bych mohl do středu, jo, ale... Tak já jdu do středu. Dobrýho. Já to minul, to si dělám. Hele, mám prut, takže jako hodně dobrý, víš jak. Já mám úplně loser věci, já nemám žádný zbraně, ty. Já si počkám na tebe. Já taky nic nemám, hej, jako, takže. Mám bedrock. Mám železní věci půl. Co v peci není něco, není nic. Lucky Wars, jestli byste chtěli, tak s námi můžete taky někdy zahrát jako s fanouškama. Je super, ladr, brnění. Kuba, kde seš? Skákej. Stavím se na strom. Jo. Hele, Jo, takže seš vedle mě, super. Tamhle se, jo, dobrý, ty už se na ní stavíš, dobrý. Enderperly, 4. Tak teď prosím tak se portni ke mně, tou enderperlou. No tak jo, tak čekej, já rozbalu Lucky bloky, ty. Dělej, ať to střínem do toho, Vypadí. Já chci aspoň nějaký dia věci, hele Mase, full dia. Tak full. Jako víš co, že nevyhrajem to kvůli tebe, ale okay. Já si chtěl být co nejrychlejš ve středu, víš. No tak prosím tě, už si to vyportuju. No hlavně to teda ty vole. A já pojď z prostý, Martina. Ty seš...
natáčíme? 4 minuty. Tak to dáme ještě. 5. Tak si to dohraj. Takže jsi Au. tak ne, plus. Tak, jsme tam. Já už tam mám zase ten můj prokletý lák, protože on se mi potom stává fotu. Kubo, my nejsme spolu. Nejsme spolu? No tak když se mi to zasekne a dohodí mě to zpátky na spawn, což se mi určitě stane, tak je to jedno. Kámo, tak co s tím je, hej? Takže srandu. Hele, já jsem se odlagnul. Vážně nejsme spolu, Martina, ne? Na jaký si mapě? V-I-L-L-O-V-S. No, já jsem ve Winter. To je zajímavý, jmenuje se to Winter, ale je to mapa písečná. Já mám slime block. Víc jsem dostal? Má buchanýho creepera. Hele, červený sklo, tak prostě red svek musí mít red glass. Hele, ex-babadl. To se vždycky hodí. Jsi mrtvej? No. Tak mi potom řekni. Tohle dobrý na té mapě, že můžeš odpálit svůj ostrov. Já se stanu. Já jsem chtěl nasadit třeba parkour skilly a prostě běžet, ne? Na jiný ostrov, to přeskákat parkourem, ne? No, samozřejmě se zaseknu v ofenci. Padni. Au. Takže jsme na mapě. The bigger tree. Jo, jsme spolu, super. To čekaj, já teď... Je slime block. Ty máš slime block, jo? To je prostě velký kluk. bloky. Ale já mám stack ex-battle. Neumři, jo? Ne, creeper. Ten napušenej. Tak mazej bridge, prosím tě. Keep spray. Nechci to. Ježišmarja. S tebou je tak... Vlastně oni umějí líst. Počul jsi tam? Jo. Jo. To jo. No jo, jsem ti říkal 3-2 dna teď. No. Se uvidí. Tak proč se ne... Jo, ale už jsi se připojil, Jo, dobrý. jsme? Jo, ale jsme spolu. No to kámo, dobře. Kámo, no musíme načíst textury, dobrý. A jsme na mapě pro 4. Jo. A ty jsi úplně rovně ode mě, OK. Jo. To je poměrně na prd a já mám chleba, takže to mám vyhraný, takže jako. Kdo má chleba, má plus 10 000 síla. Poučení do života. Skával! Cipni. Dobrý, mrtvej. Ještě ke všemu hořel. Ledr. Ještě voda prostřed. Do prostředka, pokud mi padnou Ender Pearly. Hele, chainový brnění, full. Víš co, já tam pro tebe jdu. Kámo, Ender Pearly nebudeme používat, jo? Víš, jak to dopadlo? No, hele, já nemám. Mám ale... Nějaký meč nebo něco, já nemám nic. Ne, nemám. Co, Kubo? Mám samý bloky jenom, kámo. Hele, něco jsem dostal, diamant. Oh my god. Diamonds are for... Enchant, hustý. Enchantable. To musíme dát, Kubo, jsme já mám asi 400 na jednoho. Ale myslím, že to nemůžeš otevřít, Martina. Co? Myslím, že to nemůžeš otevřít, ten enchant. Ne. Nechci. Jsem uvězněnej. Co? Jsem uvězněnej. Počkej. Počkej. Doufám, že jsi neumřel. Ne. Já musím rozboudat mržíže, protože jsem se tak trochu uvěznil. A já jdu k tobě. Jo, budeš hodnej. A vykraftím si u tebe mečom. Ty máš co? Máš dia? No. Tobě, no.
Martina, ty jsi už u mě. Však už jak dávno. Zabít. Dobrý, neumřel jsem. Ahle, kovadlina zadarmo. No, tak třeba dostanu ex-bubadl, tak budu moct enchantovat. Ale No já bych šel na něj, hele. No je jedinej sám, tak já mám strange a slowness. No. Strange na 1 sekundu a slowness na 7. No já nemám meč, ale kámo. Je ve prostřed, pojď Kubo. Já nemám meč? No tak počkej. Na, To boj. jdem za něj. On má ale železný brnky. Na 1, to dáme. Ne, já mám půl lápka. Tady. Ne, kdo vyhrál? Jo. Jak dlouho natáčíme? Hele, 10 minut, dáme to 20 minutový už. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Tak dobrý, hele, 1-0. Ježiš, mejde. Och, ty kanči. Okay. Já si beru... Podle mě tady to je mapa Winter. To je Winter, no to je tam ta mapa, jak tadyhle máš ty TNTčka, tak ty můžeš přeskákat na druhý ostrov. Jo. To No. nechceš ty a to To váš nechceš ty. ta mapa, když tak vezmeš. Jo. Takže Jsme když, úplně v háji, mezi náma jsou 2 lidi. když umíš parkour, tak jsi doma. Když neumíš parkour, nejsi doma. Ale u... Parkour Můj... neumím, takže nejsem doma. Hele, on tam má... On se odpojil z arény. Já bych se k němu celkem mohl i přeskákat, ale já nemám žádný věc, takže já se bojím výšek. No, abych se bál hlavně, že... Sharpness Villagera a emeraldy. Hele, já jsem s ním vyobchodoval úplně super obchod. 4 emeraldy za nůžky. Takže jako hej, super obchod, víš jak. Tady super koní, víš co. Hej, jako what the fuck. No toho se netrefím, já jsem lama skill. Tamhle ten jde ke mně a tamhle ten jde taky ke mně, no. Kubo, já jsem v háji. No tak hele, jestli máš luk, tak jim se střel Ne! ty... Však Víš, já ne? nemám nic, no. Já jim se střelou TNTčka. Připneš, no. Martine, máš luk? No. Luka jído, na tebe je to. Ale to, no, ten loup nějaký. Očuska. Nemám. Jo! Zabil jsem oba dva. Ty jsi zabil oba dva? Jo. Jak jsi to dal? Já jsem šel na to bez věcí a pak jsem vyšel na to s věcma. Hele, Vička, tak to asi počkám, až umře, taky to do ní jednou napálím. Takhle. A dobrý, hele, já mám redstone. Tohle. Hele, další luk, mám pro tebe luk, kámo. Super. Doufám, že máš šípy. No. Sakry, ten má full dia. Ups. Ne! To jsi byl ty! Sorry, Martine, já jsem ne... To jsi byl ty? Jo. Já jsem jako si říkal, ale tam je nějaký debil, tak to se... Dobrý, takže jo. No bylo, já... Dobrý. Ale jsi to lagro. A tohle je mapa AA. Doufám, že jo. Já, naproti mapa taková malá. No to je dobře. Však tady, jo, mám diamant, ale proč ne? Hele, já Jo. mám ex... Jo, mám ender perly. Kámo, to jde zničit nějakou rezřele těžce. Mining faluje. Komu já nechci teďka chcípnout zase. Ne, zavrkeš. Ne, plus. Já si stranu, že tě zabije. Hej, ano. Martine, to vystřihneš? Co za to? No, máš čas, Martine.
Za strom. Au. A já, Martina, to vystříhneš. A proč? Já už tam dostal ty hacker. Co prvníš? Ne, tady. Tam ono pode mnou. Ty máš Ender Perly? Jo. Nebo poslední jsem měl. Ty hackere. Další ex-botle. Další blocky. Ale ten, Flint and Steel. Golden Apple. Speed na 10 minut. Na 10 sekund. Vteřin, teda. Aha, to seš ty, kdo? Je, čuž Martina. Jo. Au. Střílet do mě. Hej, ale jedno pravidlo. Půjdeme do sebe až tehdy, až oba dva jakože řeknou, že jako můžeme, prostě víš, jak, protože... Další šíp. Máš... To je moje. Jo! Bet- Takže jo, jsme. Ale mě to se úplně masivně laglo, víš jak. Ne. Dobrý, nelaglo, dobrý. Dobrý. Tak. Klídy, ne, žádný lagy nejsou, vidíte, jak jsem Co se Cave Spider do? Zndě Martinec. Já vtipnu. To je vždycky super, jak to zařveš. Mám půl HPčka, jo, žalka, jsem tě to těší. Je, hele, rachejdle. Rachejdle. To jak to, hele, mám dvě. Jo, já mám psa, super. Level 19. Jo, jídlo. Jaký máš level, Martine? Já nevím. Malej. Je to super. Apple. Jenom. 15, myslím. Hele, villager, co chceš, kámo? Hele, 4 emeraldy za Iron Hand. Což to je dobrý. Tak to beru. No počkej, ještě tadyhle. Jak dlouho už máme? Máme 7 minut. 7 minut. No, jako 17 už teď. Ne, voda, to má. Já mám druhý ten. Mám další červený sklo. Co to je? Já, díky! Mazlík hráče Kuburus. Jo, mám taky. Já mám taky, já mám s modrým obojkem a s růžovým asi, nebo s čím. A tak šípů, ale nemám luk. Já mám 32 šípů. Tak já asi půjdu do středu. Tak, Exp Battle. To je taky k ničemu. Já mám jednoho s fialovým a jednoho s modrým obojkem. Jak si na tom ty, Martine? Já mám mazlíka, to mi stačí. Ne. Plus luk. Jídlo. Jdu na Krejtla. bomby. Co za krejtlem, jako? Hej, čus, Martina, tě vidím. Nazdar, já tě taky vidím. Hej, Martina, já jsem na středu, jo, takže mír. A? Tamhle ten jde hořejškem, to není dobrý. Máš luk? Ne, ale můžu udělat kamikaze. Tak můžeš chtít udělat kamikaze. Ble. Nechci. Kočička. Může. Tupí. Au. Mám jedno srdíčko. Ale mám luk. Ne, jo, mám ender perly. 2. Já mám 3. Slime. Já ho zestřelím. Jo, zabil jsem ho. Počkej, já ho zestřelím tam toho posledního, i když nevím, kde Ty tamhle je. pozor, je tam, máš ho tam, Kubo. Doufám, že nemá ender perly. Cože? Jau! Co to měl? No, what the... To
Takže já jsem rád, že jste si dokoukali video. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, případně odběr a mějte se krásně a zatím čus! Čau, čau, čau.